Podklas je jiná v tom, že těch drinků připravuje mnohem víc, je tam mnohem víc různých challenge, takže to prověří člověka mnohem, mnohem víc. Je to pro mě velká prestiž a čest a je to v podstatě i velká zodpovědnost vůči našim klientům, našim kolegům a vůči České republice, protože ten nejlepší pojede reprezentovat na finále. Nejde jenom o jeden drink, ale o celkový dovednosti a znalosti barmana. Je to hodně náročná soutěž, která má rozhodně hlavu a patu a všechno většinou bývá, aby se dobře zmanežovali, takže moc se těším na zítra. Postup do finále pro mě znamená prestiž. Je to prestižní soutěž na úrovni, kde rozhodují maličkosti a zítra to rozhodne. Posun do finále pro mě znamená výzvu, kterou nemá šanci dostat každý a pokusím se o to, abych vyhrál. Bodový rozdíly mezi postupujícím a nepostupujícím jsou žádná 35-10%. World Class prověří tvoje vlastně veškeré zkušenosti a tvoje dovednosti barmanství a ukáže toho nejkomplexnějšího barmana ze všech. Je to seriál několika různých kol, kdy každý to kolo je dost náročný pro jednotlivý soutěžící už samo o sobě a oni tam musí prostě předvíst to nejlepší, co v nich je, aby se mohli nominovat do finále a v tom finále už je to nejlepší z nejlepšího a tam už musí v podstatě ze sebe vydat všechno a pak se vyjde ten jeden a ten pojede na ten svět.